Je tam až 5 variant. Výhody zadní části jsou takové jako na tom 7 metru. Nastavitelný pracovní úhel talířů, plynule, bez diktátů podle vašich potřeb, DDP pro správnou konsolidaci. Pokud toto přistíte na hloubce třeba 25 cm, tak je potřeba tu půdu správně zkonsolidovat. Ani těžký patrválec vám nestlačí půdu více jak 10 cm. Nedokáže to ani cambridgeský válec a proto se používají pěchy, protože jsou schopny stlačovat i více jak 40 cm. Tak, aby se napojila správně kapilární.